Do nového roka bych se chtěla naučit líp počítat pod sebou. V novém roce chci zlepšit počítání pod sebou. Chtěla bych umět víc vyjmenovaná slova po B. V novém roce se chci zlepšit v češtině. Do nového roka se chci zlepšit ve vyjmenovaných slovech. V novém roce se chci naučit vyjmenovaná slova. V novém roce se chci zlepšit v sčítání a odčítání pod sebou. V novém roce bych chtěla mít ze všech testů 100%. V novém roce bych se chtěl víc číst. V novém roce budu méně zlobit. V novém roce chci se naučit líp v češtině. V novém roce budu pozorněji číst slovní úlohy. V novém roce budu líp počítat. V novém roce chci líp počítat pod sebou. Doufám, že příští rok se zlepším v násobení a v dělení a s ním víc jídla. V příštím roce bych se chtěl zlepšit v zdůvodňování v i po obojetných souhláskách.